Čau, je to tady. Je to tady, zítra začínají prázdniny mimochodem. A co to je prázdniny pro nás, pro všechny? No to je léto, dovolená, cestování, fotografování. Takže další díl z pouště, už devátý, téma fotíme na cestách. Myslím si, že tohle se dotýká úplně každého, takže se podíváme na to, co si sebou vzít, co si sebou naopak nevzít, jak si ty věci nachystat. Je dobré si taky udělat nějakou základní představu o tom, co vlastně budu potřebovat. Takže mělo by to být o tom plánování. No a potom, když už jsme v té destinaci, přijedeme do toho města nebo do té krajiny na ten venkov, tam, kde budeme tu dovolenou trávit, aby jsme prostě udělali ty fotky, jaké chceme, jaké potřebujeme, a aby nám jakoby nic nechybělo. I když z části to bude o tom, aby jsme si řekli, prostě nemáme to, takže to nebudeme potřebovat. Takže fotíme na cestách. Dneska speciální host Jakub Wagner. Rybářská špička, neuvěřitelný člověk, který chytá velké ryby, jezdí po celém světě, takže ta cestovatelská fotka, to je samozřejmě tak jakoby na míru pro něho. A taky nám povykládá, jak se ty ryby fotí a jak se fotí třeba na výpravě do amazonského pralesa a na druhou stranu, jak se třeba fotí na dětském kempu, které on pořádá na svém rybníku. Takže všechno tohleto budou ty dnešní témata. Můžete se samozřejmě ptát mě, můžete se ptát Jakuba, ten přijde zhruba za těch 20 minut. No a dáme se do toho, o čem byly minulé díly. No tak v prvních pár dílech jsme se dozvěděli, jak ovládat fotoaparát, od toho, jak ho držet, až přes to, jakou nastavit slonu čas, citlivost. Pak jsme si taky udělali takovou nalévárnu pro začátečníky tehdy s Honzou Vackem, abych nezapomněl, ten je tady dneska s náma zase ve formě režie, v místě režie, takže magická ruka, Honza vás zdraví. Bude nám pouštět fotky a taky samozřejmě bude číst nějaké ty vaše dotazy, takže ptejte se, on je připravený. Jinak samozřejmě, odebírejte nás, protože budeme pokračovat a budou jisté změny, co se týká času, takže to si řekneme na závěr, aby jsme na to nezapomněli. Takže spoušť číslo 9, fotíme na cestách, pojďme na to. Možná jsem se nepředstavil, ale že jsou Mike, to asi všichni víte. Takže začínají prázdniny děcka, jak se říká u nás na Moravě, pojďme cestovat. Takže první věc úplně, která každého napadne, je co si vzít sebou. A tady platí taková ta základní rada, že radši míň věcí než víc. A moje taková úplně první vychytávka je, že si nachystám malou brašnu. A víte proč? Protože když si nachystáte tu velkou, tak ji vlastně postupně budete plnit tím vybavením, až ji naplníte celou. To mají strašně rádi prodejci, oni vám řeknou, kupte si radši ten velký batoh, protože vás potom dráždí to prázdné místo a dokoupíte si třeba ještě objektiv, anebo si tam přibalíte něco jiného, ale to pak ponesete na zádech. Takže já začínám tím, že mám takovou cestovní brašničku, poměrně malou, a do té brašničky si v ideálním případě dám jedno tělo a dva oblíbené objektivy. A protože to už jste si možná ve spoušti všimli, já jsem takový extrémista, tak si tam dám jeden hodně široký objektiv a jeden takový střední teleobjektiv, takže jakoby teláček a širokáč. A to je proto, abych právě mohl využít tu dynamiku rozdílnosti těch dvou objektivů. Abych byl schopný dělat takové ty všeobjímající záběry, řekněme celá ulice, celé náměstí, nebo když jsou v krajině, tak celé údolí někde v horách. A potom druhý objektiv, kterým jsou schopný dělat nějaké portréty, detaily a takové věci jakoby vyseknuté z té reality. Takže zase budeme používat takový ten klasický způsob, že se pokusíme fotit i velké celky, i nějaké malé detaily. A tak, jako to řeší většina reportérů, i tady platí taková ta základní mantra, a sice, že byste měli fotit, měli byste se tím terénem dostat vlastně od těch celků až k tomu detailu. Když konec konců se pohybujete třeba v Notting Hill v Londýně, tak je velmi pravděpodobné, že nepřehlídnete obchod Ellis's, což je asi nejznámější prodejna takových, jako nechci říct úplně starožitností, protože tam jsou z velké části i jako starožitnosti se tvářící suvenýry, ale takový jakoby obchod, jako jsou různé bazary a podobně. A vy byste tam měli schopni udělat tu celkovou fotku toho obchodu i nějaký detail. A ten potenciál je vlastně úplně všude, protože pokud budete takto fotografovat, tak můžete v restauraci mít vyfocenou celou zahrádku, ale pak třeba jenom šálek s kávou a už je to nějaký příběh. Říkají reportéři, že vlastně ta cesta je celek,
polocelek a detail. A tím samým způsobem fotografujte i na té dovolené. A je vlastně úplně jedno, jestli vás baví fotit si kavárničku ve městě, anebo si chcete vyfotit třeba vaše dítko na pláži. Protože i tam můžete vyfotit celou tu zátoku, jenom to místo, kde si děti hrají a pak třeba nějakou formičku nebo mušličku, nějaký detail. A ten systém toho vlastně přednášení toho příběhu, toho, jak vlastně naskládáte ty fotky, to je přesně to, jak funguje náš mozek a tudíž je nám to vlastně blízké. Když jdete lesem a najdete hřib, tak napřed taky vidíte celý les, stromy, mechy, nějaké kapradí. Všechno je to před váma, kolikrát tam někde jde sluníčko, prostě krásný zelený les. A pak si všimnete, že tam v mechu pravděpodobně něco je, čili vidíte takový nějaký polodetail, polocelek, vidíte takovou nějakou třeba skalku a mech. A když se pak podíváte úplně nejblíž, no tak ejhle, najednou je tam ten hříbek. Slyšel jsem, že začaly růst, takže samozřejmě vyraste na hříby a vyraste s foťákem. Takže rada číslo 1, nachystejte si malou brašnu. Do té brašny si dejte vaše oblíbené dva objektivy, pokud možno, s různým ohniskem. Já používám ty pevné skla, ale pokud máte radši zoomy, vemte si své zoomy, je to bez problému. Rada číslo 2. Úplně neposlouchejte to, co vám říká nějaký kamarád fotograf. Protože objektiv, který si on vybere, buď nemáte, anebo vám nemusí vyhovovat. Já znám takový případ hodně zblízka z vlastní rodiny, kdy já rád fotím pevnýma sklama a v mém okolí jsou lidi, kteří když si nasadí pevnou 35, tak vlastně vůbec neví, co by s tím objektivem fotili. Takže pokud se tento člověk úplně oprostí od té mojí lásky k těm pevným sklům a veme si ty svoje dva oblíbené zoomky, širokouhlý a teleobjektiv, tak udělá ty svoje krásné fotky. Takže ano, poslouchejte tento stream, nechte si poradit, ale nakonec se rozhodněte podle sebe. Vemte si ty objektivy, s kterými fotíte nejvíc a udělejte si malou sadu. A ještě jedna taková drobná rada k tomu, nebalte si do fotobrašny nabíječky a různé kabely propojovací nebo čtečky. To je úplný nesmysl. To si dejte do kufru, vemte si to samozřejmě sebou, ale nenoste to na ty vycházky. Tak ať máte malou brašničku, jenom pěkně ty objektivy, nějaké čistítko, tělo, nic víc sebou vlastně nepotřebujete. Takže rada číslo 3. Co sebou nevzít? Netahejte stativ. Pokud nejste nadšený krajinář a nejedete na foto dovolenou do Skotska, tak opravdu není potřeba, abyste někde po Dubrovníku chodili se stativem v rukách. Samozřejmě, že vám se může stát, že bude méně světla, než jste si mysleli. Ale to si řekneme za chvilku. Každá nevýhoda jde obrátit ve výhodu a řekneme si, jak byste ty dobré fotky měli udělat a jak je můžete udělat, i když ten stativ nebudete mít. Co třeba už vůbec nemusíte v dnešní době nosit, jsou takové ty dálkové spouště a ovladače. Protože dneska ve většině aparátů je konektivita Wi-Fi a Bluetooth, takže vy jste schopni to ovládat z mobilu. Takže zase další věc, která může zůstat doma. Blesky, nějaké odpalovače, pokud nejste fanatik do svícení tím umělým světlem, tak zase to můžete klidně nechat doma a když bude jo problém, když bude obrovská tma a tu fotku budete chtít udělat za každou cenu, tak si pomožte radši čelovkou nebo si přisvíťte něčím, co máte normálně u sebe. Takže doporučuji tu výbavu osekat na dřeň a věci, které vím, že nebudu potřebovat, tak sebou netahám. Další bod. Rozmyslete si, kde se asi budete pohybovat. Pokud já mám koupené letenky do Londýna a letím do Londýna, tak si samozřejmě vůbec nemusím brát krajinářskou výbavu, protože tu krajinu, až kromě parků, v tom Londýně vlastně nepotkám. Pokud naopak jedete na nějaký krajinářský zájezd, jedete na zájezd, který se jmenuje třeba Zvlněné Toskánsko a víte, že budete fotit hlavně krajiny, přizpůsobte se tomu. Neumíte si to úplně představit? Dám vám takový jednoduchý návod. Když budete ve městě, tak velmi pravděpodobně budete fotit něco jako street fotku, čili takový ten život v ulicích. Počínaje tím, že tam jsou chodci, že tam jsou prostě zajímaví lidi, tím, že tam jsou třeba double deckery autobusy a taky tam budete fotit takže lidi a takovou tu street fotku, ten život v těch ulicích a taky tam budete pravděpodobně fotit takový náznak architektury, budete si fotit budovy.
Například, jo, známé budovy. No, kdo by jel do Paříže a nechtěl by vidět a vyfotit Eiffelovku? Kdo by jel do Londýna a nechtěl by mít vyfocený Shard nebo Big Ben, jo, nebo nějakou jinou známou budovu, nebo Tower Bridge? Jo, je velmi pravděpodobné, že tohle budete chtít vyfotit. Hned se toho zase chytím a dám vám radu. Zkuste nenapodobovat pohlednice. Pokud existuje nějaký dokonalý, naprosto dokonalý záběr Tower Bridge, který se odráží v Temži a je krásně nasvícený a je to pohlednicový, takový ten klasický záběr, tak velmi pravděpodobně ho neuděláte na své dovolené, protože třeba nebude tolik světlo, nebo nepojede tak zajímavá loď, nebo tam bude moc lidí, nebo naopak málo lidí. Prostě takhle pěknou fotku pohlednicovou uděláte stěží. Ale je s váma někdo, má na sobě sluneční brýle, no tak můžete ten Tower Bridge vyfotit, jak se mu odráží v těch brýlích. Nebo na kapotě nějakého auta, nebo na nějaké louži, jo, když to bude po dešti. To samé zpětné zrcátka automobilů, motocyklů. Viděl jsem nádhernou reportáž z Říma, kde byly všechny památky vyfocené v zrcátku skutru Vespa. Či typická italská záležitost a všechny památky, prostě si vždycky našel nějaký zaparkovaný skutřík a vyfotil, ať už to bylo Di Trevi Fontana, nebo ať už to bylo Koloseum, vždycky ho vyfotil v tom zrcátku. Takže hledejte si takové neotřelé záběry a foťte ty lidi, protože to se opakovat nebude. I když ten člověk v tom Londýně žije a je možné, že po té ulici chodí každý den, tak tam nejste vy, není zrovna takové světlo, ten člověk není stejně oblečený. Takže to jsou ty momenty, kdy se to neopakuje. Když začínám v tom městě fotit, vždycky napřed počítám s těma věcima, které rychle můžou utéct. Čili napřed se snažím být připravený na tu akci a na ten portrét. Protože on vám někdo zajde za roh, cyklista odjede, prodavač na trhu se otočí, pes přeběhne, ta situace velmi rychle skončí. Takže rada další, mám spíš nachystaný takový ten portrétní mod, čili krátký čas, odcloněný objektiv, o něco vyšší citlivost, klidně sériové snímání, tak, abych byl připravený vlastně reagovat, když se něco v pohybu bude dít, tak udělat ty fotky, aspoň to zkusit. Protože na tu architekturu, na ty zátiší, na nějaký ten detail, na to máte času dost. Počínají výměnou objektivu a končí tím, že si třeba nastavíte korektně expozici a vymyslíte si nějaký fotografický úkol, fotografický efekt, máte čas si to vyzkoušet a připravit, protože ten barák vám neuteče. A ten detail, který jste si našli, ať už je to nějaký kus sochy nebo nějaká třeba kytka v záhonu, ten tam pravděpodobně na vás počká. Takže cesta je vždycky od celku k detailu a od akce k těm statickým věcem. To je dobré v tom městě. Jak se popasovat s tou krajinou? V té krajině by ta otázka neměla být úplně co, protože to byste měli nějak přirozeně cítit. Čili jste v horách, je velmi pravděpodobné, že tam kvetou nějaké kytky, že tam jsou nějaké ty štíty, to budete chtít všechno vyfotit. Ale otázka v těch horách je spíše kdy. Takže když budete v té krajině, a může to být klidně nějaká krajina v nížině, nemusí to nutně být hory, může to být u toho moře, tak vlastně ty nejlepší fotky nevznikají v poledne, ale vznikají ráno a večer. Čili o to víc vy byste se měli zaměřit na to, kdy tu fotku uděláte. Čili ne co, to říkám, to člověk většinou ví a vycítí, ale měli byste přemýšlet o tom, kdy. A když si to potom jakoby stížím sám pro sebe a zkusím si tuhletu vědomost přenést i do toho města, tak i v tom městě ty dobré fotky uděláte tehdy, když se podíváte na věci z jiného úhlu než ostatní fotografové před váma. Stojíte u nějaké budovy, která je vyfocená ten den tisíckrát, zkuste se podívat z nějakého totálního podhledu nebo úplně jiným způsobem. Lloyd's Building v Londýně, jedna z nejfotografovanějších moderních budov, ale počítám, že takto ji zase ten den tolik lidí nevyfotilo. Prostě jsem to zjednodušil jenom na tu grafiku toho nebe a té moderní architektury, která se navíc odráží v té protější budově. Další věc, večer. Vyrazte večer, pokud jste třeba s více lidma, tak se prostě oddělte, udělejte si vlastní vycházku a můžete fotit věci, kdy v tom městě už není tolik lidí, pouliční lampa svítí na zajímavé grafity. Pokud se nacházíte v jižních zemích, kde kolikrát je nějaký nepořádek a tak, všechno to může vypadat velice autenticky, zajímavě a můžete udělat fotky, které vlastně přes den neuděláte.
protože tam budou zaparkované auta, protože to bude příliš přesvětlené a ten efekt tam nebude takový. Takže fotit ráno a večer, platí v městě i v krajině, dívat se z neobvyklých úhlů a fotte lidi. Pokud se stydíte, klidně to vemte z dálky. Mám fotku z Londýna, ze St. Pancras, nádraží, kde mám toho člověka tak malého, že si myslím, že ani nevěděl, že ho fotím. On jde, dívá se do mobilu, já jsem si tam našel takový architektonický kousek, takové dva oblouky a on pod tím je a já jsem se ho nemusel na nic ptát, protože já jsem byl tak daleko, že jsem pro něho nebyl nějaký, jakože by ho obtěžoval. A pokud chcete ty lidi fotit zblízka, tak mě spoustu lidí říká, že se stydí. Vzpomínáte, když to byla Jana Kupčáková, ta radila, že nesmíte se bát, takže musíte k těm lidem přijít blíž a tvářit se sebevědomně. A on Zašibík minule, ten nám zase říkal, že máme umět poděkovat, že máme prostě ne, že napřed se dovolit, ale máme to vyfotit a pak se usmát a poděkovat. Já vám dám takovou radu. Dneska je celkem běžné, že v různých městech jsou různé demonstrace. A tihle ti lidi tam jsou právě proto, aby vás oslovili, aby za váma šli do toho kontaktu a pokud možno z vás vymámili nějaký podpis třeba pod tu jejich petici. Tak já mám třeba fotky z Londýna, kde jsem se zúčastnil na několika takových akcí, vždycky jdu blízko, dám se s těma lidma do řeči, úplně klidně je fotím a pokud za to mám v uvozovkách něčím zaplatit, no tak je to jenom tím, že si nechám povykládat, za co teda protestujou. Minule to bylo o tom, že nechtějí jaderné zbraně na britských ponorkách, tak jsem řekl, že ano, že s tím samozřejmě souhlasím. Že je to jasné, že bych si taky představoval ten ideální svět bez válek a bez atomových zbraní. A ten člověk je rád, že vám to odvykládal a že tu svou myšlenku sdělil. A tak jako já jsem platil, řekněme, tím podpisem pod tou peticí nebo tím, že jsem to vyslechl, tak on zase za ten kontakt a za to, že s váma mluvil, prostě zaplatil tím, že se vystavil té vaší fotce. Takže v tomto případě win-win, žádný problém, obě strany spokojené a tu fotku vlastně kdykoliv uděláte. Takže takhle bych to viděl, to řešení, jestli fotím v krajině nebo ve městě. Pokud cestujete a máte různé zastávky, různé destinace, tak prostě ty dva systémy střídejte. To, jestli je to město nebo vesnice, to už je v principu stejné. Ale jste jeden den v krajině, použijte ty rady pro krajinářskou fotku, mějte celé údolí, mějte jednu kytku, mějte jeden květ, vyfoťte si samozřejmě v Provence levandule, vyfoťte si, já nevím, ve Španělsku olivové háje a když potom další den budete ve městě, tak si zase udělejte ty fotky z toho města. Prosím vás, už jsem to tady naznačil, nekopírujte pohlednice, to je prostě marný boj. A další věc, ta si myslím, že je ještě důležitější rada než ta o těch pohlednicích. Nepodpírejte věž v Pise, nesnažte se chytit za špičku Eiffelovku a podobné věci. Za prvé to tam bude dělat asi tak milion lidí kolem vás a za další už to opravdu není vtipné. Sám jsem na Instagramu teďka viděl nějakou influencerku, která jako držela psa a psem se dotýkala té věži v Pise a podpírali to jako pejskem, tak to už prostě většinou je za hranicí dobrého vkusu, ono to nic nepřinese, není to žádný objev, není to žádné umění. A pokud takovou fotku uděláte a je to třeba, že vaše přítelkyně podpírá tu věž, tak si to nechte doma v tom soukromém archivu, protože to na veřejnosti vlastně to nemá jakoby žádnou cenu, taková fotka. To má cenu jenom pro vás, jo? To je záležitost čistě osobní. Já bych byl rád, kdybyste dokázali si třeba přivstat a udělali si fotku brzo ráno a třeba tam budete mít jenom nějakého běžce. Jo, protože lidi chodí ráno jogovat. Já když v Londýně chodím velmi brzo si zafotit ráno, tak potkávám většinou jenom ty běžce. To je výborné. Takže vlastně můžete pak využít, třeba máte málo světla, nemáte stativ, dáte trošku delší čas, můžete si zkoušet paninky. Cyklisti jedou do práce, běžci vám tam někde pobíhají, tak prostě foťák vám umožňuje maximálně 30. Není problém, zkuste si panink, fotoaparát se pohybuje stejně rychle jako ten objekt a uděláte si takovou fotku a už je úplně jedno, jestli je to Vídeň, Londýn, Praha, jestli je to konec konců Zlín nebo Barcelona, prostě takovou fotku uděláte v každém městě. Takže zkuste si z té nevýhody udělat výhodu. Mám jenom dva objektivy, vyberu si jeden, ano, tak prostě musím přemýšlet, co se mi do toho úhlu záběru vleze. A pak tak trošku fotím pro tu svou techniku, ale nakonec zjistíte, že pojdu dopředu, dozadu a tu fotku uděláte.
Je málo světla, hrajte si s dlouhými časy. Dostanete se na nějakou vyhlídku, mně se třeba podařilo na Sky Garden v Londýně dostat při západu slunce, no tak to samozřejmě využijte a foťte z toho nadhledu, foťte při tom západu slunce, protože mraky se mění, světlo se mění, ten záběr vlastně nikdy nebude stejný a určitě se vám povedou zajímavé záběry. Z toho plyne ta další rada, nenechávejte foťák na hotelu. Já mám tu zkušenost, že tehdy potkáte nejkrásnější události a nejkrásnější okamžiky, nejkrásnější záběry. Takže ta rada určitě zní, mějte foťák pořád u sebe. Co nechte na hotelu, jsou ty nabíječky a takové ty další krámy, ale tu malou brašničku s tím foťákem, tu si vemte, i kdybyste třeba šli ráno ve Francii jenom pro bagety. Protože v ten moment se může stát, že potkáte něco, co už pak celý den neuvidíte a co by vás mohlo mrzet. A nakonec foťte svoje koníčky. To je vlastně ta poslední závěrečná rada, než přijde host, protože jste houbaři, foťte si ty hříbky. Třeba to umíte úplně nejlíp, protože je umíte najít, protože je znáte, víte, jak se jmenujou. Nádhera. Jste rybáři? Za chvilku o tom budeme mluvit s Jakubem. Foťte, jak chytáte na rybách. Vyfoťte si, jak stavíte bivak. Vyfoťte si, jak se nudíte a spíte, protože nic nebere. Zmoknete, vyfoťte, jak prší. Víte, kolik lidí málo fotí, když prší, to je neuvěřitelné. Jdete do města, které normálně nabité turisty a když prší, tak tam budete sami. Takže foťte večer, foťte ráno, foťte v noci, foťte v dešti, mějte foťák u sebe a foťte svoje koníčky. A teď přichází ten čas, za chvilku tady přivítáme našeho hosta. 3, 2, 1, teď. Ahoj, já jsem Honza Vacek a normálně sedím tamhle vedle Virginie a nyní jsem vzal Majkovo místo, abych vám připomněl, že nám máte dát like, odběr, nebojte se komentovat, psát dotazy do chatu a mezi tím vidíte tady, jak Mike usazuje našeho hosta. Takže už za chvíli je Mike zpět i s naším hostem. Vydržte dál. Dneska to nějak dlouho trvá. No tak to je. No, občas jsou trošku pomalejší. Takže máme tady hosta, stal se opět ten zázrak, mě to vždycky baví, tady takové ty různé prolínačky a podobné věci, takže vítám tady Jakuba Wagnera, ahoj. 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 Jsou rád, že jsi udělal na nás čas. Já když se tak dívám, jak jsi oblečený, ty jdeš z ryb, ne zrovna? Tak já vlastně tak pořád chodím z ryb, v podstatě na ryby odjíždím a přijíždím. My jsme si přesně tady říkali, že ty určitě přijedeš, že jo, na tričku ještě otisklého nějakého slunce a ruky ještě trošku takové. Možná ti jenom vít nějaká paštička. Ale... Takže tě teda ještě jednou vítám, děkuji, že jsi ten čas udělal a prosím tě, řekni nám rovnou, co fotíš nejraději, nejčastěji, teď. Tak možná tě to překvapí, ale jsem tam ryby. To já jsem říkal. Fotím, ne, já mám focení jako velkou vášeň. Vlastně k focení jsem se tak poprvé dostal trošku v Austrálii, když jsem jako kluk byl, viděl jsem tam ty nádherné scenérie, tak jsem chtěl fotit, ale neměl jsem prachy, že jo? Takže to bylo těžké, takže tam jsem, moje takové první zaměstnání bylo mytí nádobí, takže jsem si vždycky po dolarech jako našetřil a pak jsem si koupil takový předpotopní kanon, samozřejmě kinofilm klasický, že jo? Z toho jsem se dostal pak na diáky, hrozně rád jsem fotil na diapozitivy. A vlastně rád fotím na diáky dodnes. A pak samozřejmě přišla první digitální zrcadlovka D20 od Canonu. Dnešním takovým pohledem taková jako dětská hračka. No a tak vlastně od toho jsem zůstal u Canonu a fotím přírodu. Ale baví mě fotit lidi, fotit přírodu, fotit momenty a vlastně čím díl na ty expedice jezdím, tím víc si uvědomuji, že to zdaleka není jenom o těch rybách, ale o té celé cestě a o tom, co všechno tam člověk zažije, ty všechny zázraky, které dostáváme do cesty. Takže já do toho skočím, samozřejmě budou chodit fotky, takže se dívejte, bude nám tady režie pouštět krásné fotky z cest a myslím, že to máme tak namixované, že tam budou nakonec nebo mezi těmi fotky tady z těch našich vod nebo z našich luhů a hájů. A samozřejmě pište nám dotazy na Jakuba, protože musíme to využít, že je tady. Já jsem ho už trošku zpovídal předtím a budu ho zpovídat možná ještě chvilku potom, protože
Mě jako rybáře samozřejmě zajímá, já se zeptám rovnou, abych to měl stejně pořád v hlavě. Prosím tě, když ty chytáš ty ryby někde třeba v Mongolsku, tajmeny, kolik lidí je tam kolem, že my pak vidíme, víš, ten pořad v té televizi? No, je to různý, ale já vlastně čím díl cestu, tím jezdím do odvážnějších a šílenějších destinací, protože už to dneska musí dávat na ty misky vah, protože víš, že některé místa mizejí z naší mapy a já jsem pro ně hrozně hladový, já je chci vidět. Takže když jedu do nějaké destinace, kde hrozí něco, nějaký problém, tak samozřejmě nechci brát mý kluky hned, protože já mám vlastně od mých téměř dětských nebo juniorských let pořád stejný štáb. Mm-hmm. Začali jsme všichni jako kluci bez dětí a bez rodin. Dneska jsem bez rodiny a dětí jenom já. Takže už musím být zodpovědnější vůči nim. A takže většinou, když je to taková horčejší destinace, tak tam jdu poprvý sám, dvakrát, třikrát sám, pak vemu jednoho kameramana, až pak beru štáb. A když je nás hodně, tak čtyři celkově. Dva kameramani a zvukař. Bez zvukaře to vždycky nějak dáš. Kdyby bylo nejhorší, obětujete zvukaře. No ne, to ne, ale obětuj zvuk, že jo, při nejhorším. Bez nebudeme to vydávat za radu, jo, toto vůbec se tím neříďte, neobětujte svoje zvukaře, ale jinak se mi to líbí jako rada. Takže to je zajímavé. A prosím tě, ještě teda hned s tím spojená druhá otázka. My vždycky vidíme v tom seriálu, jakože tam třeba nahodíš a teď prostě to chvilku to nebere a pak je hned ten záběr. Jak to je dlouho v reálu? Není to tajné? Ale dokument má 52 minut a musíš do toho narvat třeba 14 dní, 3 týdny, 4 týdny expedici. Jo. Takže přivezeš prostě haldu materiálů, stříhač tě nenávidí a záleží. No. Ale někdy je to tak, že někdy tu rybu, někdy ti ta ryba zabere první den, někdy ti zabere poslední den. Ale mně se často lidi ptají, že v těch dokumentech je to většinou jako, že se chytí poslední den a jak je to pravda, nebo je to samozřejmě věc střihu. Samozřejmě někdy je to věc střihu. To by na to koukal, kdyby to bylo na začátku. Ale musím říct, že třeba z 80% ty velké ryby fakt mám chycený první, třeba poslední dva dny. A je to nějaká jako logická evoluce, protože do toho místa přijedeš a je to jedno, jestli fotíš, točíš nebo chytáš ryby, ale to místo poznáváš, nasáváš, učíš se to místo, že jo? Učíš se co a jak udělat správně, ze svých chyb se učíš, získáváš případně rady od domorodců, takže a čím na tebe je ten stres větší, tím vlastně seš bystřejší a jdeš do hloubky. Takže většinou jako ty poslední dny, no. Zase rada, já bych z toho hned vytěžil fotografickou radu, když pojedete do toho Dubrovníku na tu dovolenou, jak jsme se tady bavili, tak třeba si z toho veme jenom to, že asi neuděláme tu nejlepší fotku ten první den, no tak ji uděláme 10. den, pokud jsme tam na 12 dnů, úplně ideál, netřeba se honit. První den zjistíte, kde co je, tak jako Jakub na těch rybách, druhý den vám poradí nějaký hodný domorodec, třetí den se vám podaří brzo ráno vstát a třeba tu fotku uděláte. Takže pátý den vás okradu a pojedete domů. A pojedete domů a tak to jsme nechtěli takhle vás strašit, ale každopádně já někdy to focení k těm rybám opravdu přirovnávám, zejména když ti lidi mají tendenci někdy uvažovat, že drahá technika rovná se dobré fotky, jakože automaticky a hned. To vůbec, naopak, čím dražší technika, tím většinou horší fotky, protože to neumějí, že jo? S tím pracovat. A ta rybařina je podobná. Vždycky říkám, já mám velmi drahé rybářské vybavení a taky mi nezabere ryba. A to neznamená, že ten naviják je špatný, že? Nebo ten prud je špatný. Ono to může znamenat mimo jiné, že já jsem tam třeba doupal, jo? Nebo prostě jsem udělal nějakou úplně školáckou, úplně jinou chybu. Vidím fotky z těch cest. Fotíš i na těch výpravách ty, nebo všechno vlastně ten štát? Fotím většinou já. Samozřejmě, když jsem někde já na fotce, tak mě fotí štát. Ale paradoxně většina kameramanů neumí vůbec fotit. Je to hrozně zvláštní. Málo který kameraman a i výborný kameramani neumí fotit. Je to zvláštní, ale je to tak. Takže snažím se fotit, je to moje jako vášeň. Ale nikdy na to prostě čas nezbývá, no, protože ten zápřah při tom natáčení je samozřejmě velký. Protože já se musím přiznat, že mě třeba baví právě ty takové ty popisné věci z těch míst. Jo. Když si vybavím ty tvoje dokumenty, co jsem viděl, tak mě baví takové ty přesuny v těch loďkách, jo, a takový ten, jo, jak se tam někde šli prostě kus tím pralesem a tady ty věci s nějakým kmenem. Jo. Takže jakože to prostředí, protože
Já jako mám hrozně rád, že to takový jakoby, že živý dokument z toho místa, víc než takový ten styl, že já bych to teda přirovnal k jednomu myslivcovi, doufám, že se dneska nedívá. Já prostě znám myslivce, který přijede Land Roverem pod posed, vyleze na posed, tam čeká, něco zastřelí a pak zase odjede. A mně přijde, že když ten les nikdy neprojde, si jakoby nezmokne, jo? Neprojde si ho v té mlze, takže ho moc přichází. No jo, že tohle není myslivec. To je střelec. To je střelec. To je myslivec, lovec a střelec pro mě. A to je úplně jiný přístup. Myslivec byl můj strejda, který byl v Hořblánský oboře, ten vystřelil párkrát za rok, jenom když musel. Jinak se na zvířata chodil dívat a pomáhat jim. Ale všechno má svoje a každý má jiný přístup. Jasně. Když bych se vrátil k té technice, používáš i nějaké outdoorové věci, nějaké třeba podvodní nebo odolné fotoaparáty? No, ničíme to hodně. Mm-hmm. To je nutné přiznat, že většina té techniky, jako i když je drahá, tak není stavěna na tady ty extrémní podmínky. Mm-hmm. Co se týká kamer, tak jsme vyzkoušeli jako hrozně moc a vlastně dneska točíme už jenom jako na soňáky a ještě jako na drahé kamery. Mm-hmm. A i když na ně točíme, tak ta kamera, s tou se musí jako fakt zacházet jak s miminkem. Ta mm-hmm. kamera nám stejně 10x, 15x denně hodí error kvůli mm-hmm. vlhkosti. Mm-hmm. Tam stačí o pár minut pozdě ráno odevřít pelicase mm-hmm. a ta kamera je jak kdyby si ji ohodil kýblem. Mm-hmm. Tam taková vlhkost, že to trpí a obzvlášť jako pak, když člověk to mění. Že jeden měsíc je Amazonie, druhý měsíc je Kongo, třetí měsíc je moře, což mm-hmm. je problém sůl. Pak se jede prostě třeba v zimě na Sibiř minus 50, minus 40. Mm-hmm. Tak to je nejhorší pro tu techniku, že jako si to nastřádá, ta životnost padá mm-hmm. jako hrozně moc. A co se týká těch netradičních věcí, tak samozřejmě používáme. Používáme různý casey pod vodu. Ale došli jsme tak, že už často ani nepoužíváme jako drahé věci, spíš stejně víme, že to zničíme, takže spoustu věcí si vyrábíme sami a jenom takový prostě malý přenosný akvárko, kolik služby nám udělalo. Jo, protože svým způsobem si vlastně o to ničení té techniky koleduješ, že jo, trošku. Když si vemu Amazonie sama o sobě, to je extrém teplota, extrém vlhkost jako taková, následně se motáš kolem vody, že jo, jakože u těch ryb. Já to vím sám, že to je furt člověk, jakoby musí být připraven na to, že se může stát, že tam buď tam spadne, nebo že mu tam něco do té vody. Musíš s tím počítat, že to prostě jako zničíš, jako ničíme pořád věci dronů, to ani nepočítám, kolik jsme jich utopili, že jo. Vždycky mě jako nějaký pošťovák řekne, no tak nám to přineste. A říkám, jak vám to mám přinést, když je to ve 20 metrech někde v Amazonii. Tak to tak je. A s tím tam člověk musí počítat a na druhou stranu. Pořád je to jenom kus plechu nebo plastu. Že? A vždycky říkám, no tak jsme utopili dron. Tak jako my se vracíme domů živí. Což je dobrý. Tak o co jde, jinak by člověk nemohl jezdit nikam. Jasné, no a to je to opuštění té komfortní zóny, to, co třeba pro někoho je takové to, že se donutí brzo vstát, aby si šlo dělat tu ranní fotku, tak prostě pro tebe to je, že z té Evropy pohodlné, prostě odjedeš na ten druhý konec světa. Jo, protože pro každého je ta komfortní zóna trošičku jinak, no jasně, jako postavená. Úplně nikde jinde. Pro nikoho je komfortní zóna nestát v 8, ale v 6. Že? No, přesně. A každý to má jinak. Samozřejmě dneska je dělat jako nové věci, zajímavé věci, o moc těžší. Tak je mi sice v vozovkách jenom 38, ale jsem přesně ta generace, která přesně zažila ty jako obrovský skoky techniky, jo. Protože já jsem vlastně, jsme začínali točit na 16 film, ještě si to pamatuju, točili jsme pak na Betty, digitální jo, Betty, na kazety, vlastně. na kazety a najednou tady jsou prostě jako kamery, který mají pár centimetrů a točí líp než jako věci, na které jsme točili před, v těch začátcích. Jako neskutečný technický pokroky ta doba prodělává. No a já bych teda zase k tomu ještě dodal, a to budu tak malinko jako směřovat.
Já bych řekl, že jako mně se teda líbí hrozně ty tvoje zážitky z těch cest, ale kolikrát chytáš ryby, o kterých tady se nám ani nezdá, ale na druhou stranu vždycky pak vidím videjko, jak držíš nějakého malého kluka, který poprvé v životě chytil slunce, pouští slunce. To je krásný projekt pro mě teda, já si myslím, že tady ty kempy, nebo jak to nazýváš, s těma dětma, to musí být hrozně naplňující, ne? No. Ne, neříkám jednoduché. No, to určitě ne, protože jako jestli chceš fakt antikoncepci, tak si vím, teď mám celý červenec dětská tlováček a to jako, kdybys náhodou chtěl mít jako dítě, chtěl si to rozmyslet, tak mě přijeď pomoct, protože to je jako, to je slušný nářez, ale jako skvělý, přesně tak. A já když jsem vlastně se rozhodoval, že opustím školu a budu chytat ryby, tak to byla jako úplná utopie se tím živit. Já jsem šel jenom za tím, že jsem strašně to chtěl zkusit a měl jsem tu svoji ikonu toho Rexe Hunta, ale v té době to bylo nejenom v Čechách, ale v Evropě vlastně neexistující profese. Obzvlášť pro země, kde nemáme moře. Ale lidi mě stvořili. Stvořili mě lidi a dali mi obrovskou důvěru, že mě s těma dokumentama vždycky pozvali do toho jejich obýváku a strávili se mnou ten čas a chodili na mý přednášky a četli si mý knížky, koukali se na dokumenty. Takže já si myslím, že když člověka lidi stvoří, tak on má prostě musí doslova, bych řekl, lidem něco vrátit. Něco vrátit. A jestli já můžu ovlivnit další generace a stvořit další lidi, kteří budou dělat podobné věci a doufám lepší věci než já, tak to dělám a je to vlastně za mě jedna z těch mála věcí, kterou má vůbec jako smysl dělat, protože formuješ lidi, formuješ další generace, který nejenom, že budou stát před kamerou a něco smysluplného vytvářet, ale budou taky ovlivňovat vůbec hodnotu života v České republice a vůbec tvořit Českou. Jasně, no to jsou ti lidi, na kterých bude viset, nechci být nějaký patetický, ale to jsou lidi, kteří budou pak chránit tu přírodu, že jo? Protože pokud, přesně tak. Jo, tobě se podaří ho natchnout, že zapálit toho kluka, protože u té vody může být hezky a může být zážitek chytat rybu a pouštět rybu, tak to je ten člověk, kterému, když potom bude na místě nějakého ředitele v chemičce, když to přeženu, tak pro něho možná bude důležité si říct ano, tak tyhle ty peníze se dají do nějaké čističky, aby ta řeka pod tou fabrikou vypadala. Je to tak, jak vypadá. No. Mám radost, že se nám to daří, protože to Česká republika je vlastně jediná země celé Evropy, kde množství rybářů mezi dětma roste. Takže a to samozřejmě není jenom práce moje, ale spoustu dalších lidí, mých kamarádů. A daří se to, u vody je hodně mladých kluků, ale i holek. To jsem se chtěl zeptat. Takže je to super. No. To jsem se chtěl zeptat, protože je zajímavé, jak se zvyšuje životní úroveň, tak mně se zvyšuje procento žen vlastně v té mojí cílovce. Já vlastně se živím tím, že dělám kurzy, lektoruju, dělám prostě fotovolkingy, tak se jako starám, aby lidi uměli fotit. A když jsem třeba byl ve fotoklubu před 15 lety, tak to bylo prostě, zaprvé to byly hodně staří chlapi, ale byly to vlastně vesměs chlapi. A když náhodou tam byla jedna ženská, tak to byl zázrak. My jsme vždycky říkali, jo, my pojedeme do toho fotoklubu, oni tam mají dvě holky, jo. To pro nás byl jako zlínský fotoklub, kde jsme byli sami chlapi, vždycky to bylo jakoby zážitek. A mám kamaráda ve Francii, který je šéf fotoklubu tam v jednom městečku, a on tam má 13 holek a jsou tam asi 4 kluci, a on mi vždycky říká, to k vám taky přijde, jak jako vzroste ta životní úroveň, tak vlastně, že těch holek bude víc, že na to budou mít čas i peníze a budou prostě fotografovat. Roste to množství i u rybářů, těch žen, roste a i ženy se samozřejmě dostávají do vysokých pozic, takže to odreagování pak musí být, tak někdo prostě jezdí na bruslích, někdo hraje golf, někdo sbírá houby a někdo chytá ryby. To samozřejmě chlap k tomu má od přírody blíž, protože jsme byli lovci. Jo. Ale znám mnoho talentovaných jako rybářek a taková Kačka Marková, naše reprezentantka v rybolovní technice, tak máme světový elity úplný. Jako, takže dalo by se říct, že Česká republika je velmoc, i se týká rybaření a i mezi ženami. Tak to mě těší. Co režie, máme nějaké dotazy zajímavé? Třeba je to dotaz, nějaký typ, jak vyfotit mršnou rybu. To je čas, no co to je, mršnou rybu. Je to tak, že mrskající se ryba je živá, že? Takže to je jasný, že jako nebude počkat, že jí člověk neřekne, hele, vydrž, já si to teď musím nastavit.
Člověk musí být hodně připravený. Já z takových, třeba když fotím v Amazonu je skákající ryby, tak já fotím 70-200, ISO mám na 800, což mám prostě ověřený. A já nemám rád, když ta fotka je úplně zmražená, co se týká výskoku těch ryb. A když člověk pozoruje ten vlasec, který jde do vody, tak než ta ryba skáče, tak krásně člověk vidí, jak ten vlasec protíná tu vodu k hladině. Mm-hmm. Takže tam je důležitý naučit se odhadovat to místo, kde ta ryba skáče. A co se týká mrskajících nebo mršných ryb v ruce, tak je taková zase pomůcka, že než ta ryba se mrskne, tak vždycky jako vteřinu předtím nebo chviličku předtím zatne svaly. Mm-hmm. A pak přichází to mrsknutí. Jakmile ta ryba uvolněná, tak je to v pohodě. A člověk, když se tohle naučí, pozná ten okamžik, tak úplně bez problému. Ať je sebevětší. Mm-hmm. Všichni to známe, takové ty fotky, kdy třeba my chodíme na ryby, náhodou něco chytneme a teď chceš udělat tu fotku a ta ryba je tam taková celá pohybovaná, protože se zrovna mrskala. Když člověku u toho naflackuje a podaří se to vyfotit, tak je to. Tak to může být ale dobré, že? Já mám rád zase ty emoce, já jako fotograf se to v sobě samozřejmě nikdy nevypnu, takže to by mohli ti moji známí, s kterýma na ty ryby jezdím, ti by mohli povídat, protože oni to mají složené z takového toho čekání na záběr a pak záběr, zdolávání, pouštění. A já i v těch mezidobích vlastně pořád kolem nich chodím s tím foťákem a otravuju, protože já mám rád ty portréty a takové ty momenty, kdy se právě třeba jakoby nic neděje toho rybářského. Tak ono se pořád děje, že? Ale málo kdo to vnímá. Přesně. Málo kdo to vnímá, no. Tak takže vzpomínáte, jak jsem vám říkal, před asi tak čtvrt hodinou foťák pořád u sebe, tak to určitě dodržujte. A foťte ty koníčky, protože tady padla totiž nádherná věc a já na to hned upozorním. Jakub před chvilkou vykládal, že než ta ryba vyskočí, takže on sleduje ten vlasec a ví podle pohybu toho vlasce, kdy ten moment přijde. A to je to, co já jsem tu naznačil, tak to zopakujeme. Když máte toho velkého koníčka, bavíte se tím, zajímáte se a děláte to pravidelně, tak se v jeden moment stane, že tomu oboru rozumíte, že začnete znát ty ryby, začnete znát to prostředí. A tehdy, a teď je jedno, jestli jste rybář nebo houbař, ale tehdy v ten moment začnete dělat ty dobré fotky. Tím, že to znáte, víte, co se může pravděpodobně stát, tehdy vznikají výborné fotky. A někdy se to v tom životě pak i otočí, že napřed vás to bude bavit, to fotit, a následně se z vás stane třeba vědec přes ten živočišný druh, nebo se tím třeba budete i živit a tak dále. No, to je... Já to mám podobně, protože třeba když jsem v Amazonii a mám na prutě nějakou obrovskou arapaimu a někdo je v kánoji se mnou, tak už dneska mu mnohem radši ten prut do ruky dám a vemu si foťák. Mm-hmm. A vlastně pro mě ten úlovek je ten výskok. Kdy je to impozantní fotografie, kdy ta arapaima vyskočí, má 2,5 metru a je třeba 1,5 metru, 2 metry nad hladinou. Takovýhle impozantní zvíře a člověk vidí ty skřel odevřený, ty kapičky, jak z ní lítají, tak ty nádherný obrovský rudý šupiny a když to má ještě nějaký pěkný světlo, tak pro mě je to nejvíc. Prosím tě, když vzpomenu z toho arapaimu, ty místní kmeny, oni taky tyhle ty druhý rybloví nebo ne? Ne, nebo některý ano, ale já se snažím jezdit do oblastí, kde je ryby nezajímají. Mm-hmm. Protože jakmile nějaký kmeny ryby zajímají, tak ty velké ryby už tam nejsou. Jo, že oni to oblast opustí nebo je vybijou. Mm-hmm. Takže pro mě, co se týká Amazony konkrétně, tak tam jsou říční lidé a lesní lidé. Ty říční lidé, tak to jsou rybáři, lesní lidi, to jsou lovci. Lovci. Mm-hmm. A stalo se ti někdy, dostal se někdy třeba do takové situace, že by ta ryba, která by třeba tebe zajímala z toho hlediska, řekněme i ulovení té ryby, i fotky, že to bylo jakoby nedotknutelné, myslím teď takové to, jak v některých kulturách mají určité živočichy jako božstvo, nebo takové jako nedotknutelné, potkal se s tímhle? Jo, je to konkrétně i ta arapaima pro mnoho těch kmenů je a jsou mnohé legendy a každá z těch velkých ryb, jakož jsou to živoucí fosíly, dal by se říct, že mnoho z tady těch velkých obřích ryb, to jsou poslední potomci dinosaurů žijící, tak mnoho z nich jsou velmi uctívány některými těmi národy. A jako problém pro tebe, řekněme v rámci té tvojí profese, že by ti třeba řekli, že to nesmíš tam lovit? Já si myslím, že je to vždycky o tom, jak člověka pozná, jak si ho zařeší. Ale to je ve všem. Pokud člověk někam přijede a chová se jako
arrogantní blbec, tak se mu nikdy ty lidi neotevřou, pokud člověk přijede a je pokornej a i třeba dělá jako přešlapy v chování, ale neúmyslně, tak mu ledacos odpustěj a vlastně i když se vám smějou a mají vás jako za blázna, tak ale pořád se vám smějou a jako berou toho člověka, jo? Než když jako nikam bys přijel a já jsem prostě tady jako strašný machr a teď se ze mě všichni posaďte na zady, tak to určitě nefunguje. Protože třeba Jindřich Štraj, ten fotí lidi na vesnici, sociální dokument, ten když si říkal, no víš, já udělám dobrou fotku, až těm lidem naštípám dřevo. Jo, že tam přijde, on tam s něma třeba den, dva je a v podstatě nefotí, protože ti lidi by měli právě pocit, že jsou nějací exoti, on tam přijel ten velký pán z města, nějaký bohatý, nevím co, autem, rozumím, že teď je tam jako chce nějak, nechci říct zesměšnit, ale prostě nelíbí se jim to třeba, že je chce fotit. On říká, já tam vždycky přijedu, já se s něma celý den vykládám, když vidím, že paní jde nosit vodu, tak s ní jdu nosit vodu, když vidím, že pán bych tam potřeboval nasekat dřevo, tak s něma nasekám dřevo. Já druhý den už v klidu fotím, protože ti lidi si jakoby zvykli, jo, že vlastně on je tam, jo, už se tak trošku stane, oni se otevřou, on se tam stane tak trošku jako součást toho prostředí. A když potom ten foťák bere do ruky, tak oni nedělají takové ty obrané pózy. A... Je samozřejmě na to dvojí pohled. Tohle je pohled, který je správný a často to mám úplně stejně. Na druhou stranu člověk pak často přichází o ty úplně první reakce, které jsou vlastně nejvíc spontánní. Protože člověk, který tě chce vítat, tak tě vítá první nebo druhý den. Člověk, který tě nechce vítat, tak tě možná bude vítat potom, až tě pozná, ale ta reakce vlastně není úplně z něj. Jo, jo, že to není ten autentický pocit. Takže já mám rád vlastně obě varianty, ale co se týká těch domorodých kmenů, tak nejvíc mě zajímá ta první reakce. Protože ta ti strašně napoví, jak s těma lidma vůbec dál jakoby komunikovat, jak se chovat, jak k ním přistupovat. Taková známá věta ohledně bezpečí. Je pravda, že je člověk ve větším nebezpečí ve velkém městě někde, no, jo, než v pralese? Jo, o tom se vůbec nemusíme bavit. Jo, je to tak. Já jsem hodně velký ochránce naší země a Evropy a stoprocentně, než abych jel do centra Paříže, Lyonu nebo do některých německých měst, tady to máme kousek za hranice, tak radši pojedu opravdu do Středoafrické republiky, do Sýrie nebo do Konga. A cítím se tam mnohem bezpečnější. No, takže je to tak. Je to bezesporu tak a nejhorší zvíře je člověk. To tak je. No, to je. Je to smutné, téměř by se dalo nad tím nějak dlouze zamyslet. No, nemusíme, to tak je. Ale to tak prostě to tak je. Jaké máš další projekty, co? Na co se můžeme těšit? No, projektu mám mnoho. To já jsem si to myslel. Bohužel na to asi ten život nebude stačit. A pořád něco vymýšlím, pořád něco jako ladím, pořád si dávám nějaký cíle, místa, který bych chtěl vidět, ale těch míst je obrovské množství a ten lidský život by vlastně nestačil pořádně ani na Českou republiku. Takže, ale teď to mám tak, že já vlastně strašně závidím, ale myslím to v dobrým těm cestovatelům, pan Zákazek, pan doktor Stingl. A protože oni vlastně zažili mnoha míst nepozměněných naší civilizací a pořád to jde zažít, ale vlastně jsou to ty váhy, o kterých jsem předtím mluvil, že dneska mám místa, které vím, že za rok už nebudou existovat. Že budou zničeny, budou zdevastované. Spousta těch národů je vlastně dneska vyvražďovaných, aniž by se tady o tom kdokoliv dozvěděl. Takže já mám mnoho nádherných míst po Evropě, kam mě lidi zvou, nebo kam bych já se chtěl podívat, ale pak tomu musím dát tu váhu toho, že v tom září, ale já můžu jet tam a vím, že když to nenatočím nebo nezažiju, tak už to tam září příští nebude. Takže už musím dělat i priority vlastně v tom, co mě a nám mizí a budoucím generacím mizí, protože některé věci, které dneska my můžeme natočit a zdokumentovat, tak si myslím, že v budoucnu budou popírané, že tak byly. A
já nechci, aby byl popírán. Dokument, to je strašně důležité, no, v tom dokumentu, protože když já dneska slyším, co už dokážou takové ty různé jakoby zájmové skupiny jakoby se snažit nějak otočit a nějak jinak interpretovat, tak to je samozřejmě strašně nepříjemná záležitost. Ale ten dokumentarista je v tomto směru nezastupitelný, že jo? Tak jako ty knížky toho Hanzelky Zikmunda, ti můžeš do dneška vlastně listovat a pořád to má tu váhu, tak zrovna tak ty vlastně video dokumenty z té dnešní doby zase tu váhu samozřejmě mají, to je jasné. Je to tak a jsou to věci, které i s těma rybama, tak ty věci, které jsem točil před 20 rokama, tak už dneska mnohdy nejdou natočit. Mm. A i kdyby se člověk rozkrájal, tak ty místa nejsou, ty ryby už nejsou, nebo jich hrozně málo a tak to je. A vysněná fotka nějaká? Nebo vysněná ryba možná, co je pro tebe blížší teď? Nebo jestli nechceš prozrazovat, ho netlačím. Nemám to tak, já jsem si fakt jako ty sny splnil. Uh-huh. Já už se ani nějak moc jako za ničím nehoním, protože člověk musí být šťastný a jestli ho uděláš šťastným úsek lužnice před jeho chatou, kde stráví 40 let každý víkend, tak je to krásně. Stejně tak, jako když někdo má rád cestování a cestuje každý den jinde. V tom je i to rybaření tak vlastně nádherný, v té pestrosti, že každý u té vody hledá tak trošku něco jiného. Takže vysněný. Já mám vysněný to, abych žil co nejdýl, a abych až ten den přijde, abych jako byl schopen sám sobě říct, jako byla to jízda. Mm-hmm. To je dobré. Takže jsme mluvili vlastně o tvých expedicích, hodně jsme mluvili o té Amazonce, to je jasné, protože kdo ty viděl ty dokumenty, tak pro mě je obrovský zážitek. Další věc, mluvili jsme vlastně o té tvojí práci s dětma, čili o tom kempu Katlováček, nebo jak se to jmenuje tady tento projekt. Vím, že děláš takové jakoby naučné videa. Mně se líbí třeba, že byla taková, teďka myslím, je to součást té poslední série, že jste byli fotit na úplně obyčejné řece, že jste byli vlastně na obyčejné řece. Možná Čechům tak nezní, ale byli jste prostě na Vltavě v Krumlově, jestli se nepletu, a vlastně jste tam chytali takové nějaké obyčejné ryby, řekněme takové ty české, prostě parmy, tlouště, bylo to takové. Pro mě to bylo dobré v tom, mi se to hrozně líbilo, že to bylo takové jako to obyčejné rybaření, na kterém já jsem třeba vyrostl. Tam, kde já pocházím ze Zlína, tam protéká řeka Dřevnice, ta se vlévá do Moravy. A pro mě tloušti byly úplně první chycené ryby, takže já jsem to měl v nějakém pořadí. Tloušť, ostrodatka, parma. Jo, a takhle vlastně já jsem začal chytat ryby. Pro mě to právě to je ono, že pro mě to není jako obyčejný. Často se mě lidi ptají, ty jsi nachytal tolik velkých ryb a všechny velké ryby, jak tě to tady u nás může bavit. A naopak já si vlastně musím přiznat, že já jsem jako viděl doopravdy strašně nádherných míst, kde se tajel dech, kde pravděpodobně nikdo přede mnou nebyl. A na mnoha těch místech jsem seděl, koukal jsem se na ten nádherný západ slunce a přemýšlel jsem o tom, jak musí být doma hezky. Mm. Jo, takže já si myslím, že jakmile se vlastně člověku zapíše ta krajina, ta jeho krajina, do té duše, do očí, do srdce, tak to jako nejde smazat. To je ten první zápis a tam se vlastně člověk jakoby cítí doma. Že? A to já mám, tyhle pocity já mám hrozně rád a proto já jsem vlastně nikdy ani neodstěhoval jako z České republiky, ať jsem měl nabídky jako velmi zajímavý do světa. Asi by mě posunuli mnohem dál ještě, ale tohle je můj domov. Prostě tady si doma, tady to máš rád. Tak. Mm-hmm. No jako je to asi každý z nás prožívá, já třeba to mám takhle spojené i mimochodem se způsobem lovu. Já hrozně rád chytám na splávek právě od těch dětských let. Takže mě takové to, že hodím splávek do řeky a teď ho nechám tak splavávat a přesně, tak to je prostě pořád pro mě obrovský zážitek, byť dneska existují ty elektronické pípače a boilí a já nevím co všechno. Já proti tomu proudu nejdu, to jako kdybych říkal, jo, tenkrát, jak jsme měli 4-8-6, tak člověk se mohl jít jako na večeře, než se to pořádně nastartovalo, jako kdyby říkal, no dneska to prostě, to je jako všechno špatně, a ne, není, je to prostě vývoj, někdo jako rád chytá na splávek, někdo rád má tu nejmodernější výbavu, nejde říct, co je dobře a špatně, nejde to vlastně ani soudit, jako pořád Češi mají tendenci pořád něco a někdo
někoho soudit. Jako. Ať si to strčí za klobouk a soudí sebe a nechají jako lidi žít. Že? Takže přesně někdo rád je schovaný pod vrbou v maskáčích a čeká, až se ten splávek potopí a chytí 20 cm plotici a je šťastný. A, je šťastný, a někdo má rád prostě loď s výbavou za milion ale neznamená to, že je špatný člověk. Prostě no. Má to tak rád. A nebo je to jenom prostě jiný druh. Přesně. Ale pořád je to ten rybář. Třeba pořád taky mu jde o tu čistotu té vody a o to, aby to všechno fungovalo. A nebo taky fungovalo. Ne. Ale, nebo, ne, no, ale to je osobní přístup ano, jako ve všem. Naprosto souhlasím. No a v té fotce ty jsi teda řekl jednu věc, které já se ještě s dovolením vrátím. Ty jsi řekl ten diák, to je teda, já jsem vyrostl na filmu, samozřejmě já jsem zhruba od těch 10 let starší než ty. Já jsem vyrostl na filmu a pro mě diák byl v svého času taky vrchol. Já do teďka dokonce mám jeden soukromý projekt, kdy mám ty filmové foťáky nechané. Mám ještě v ledničce pár těch svých oblíbených diapozitivů od Fuji a prostě hraju si s tím, dělám s tím takový. Tak si to trošku střádám, že si třeba jednou udělám nějakou výstavu. Ty v té fototechnice se posouváš prostě na to, co používáš ten moment a ty starší věci. Už nemáš nebo máš něco? Mám, jasně. Máš to, tak no. jsem to bych v životě nedal pryč. To jsou takový ty krásné vzpomínky, že mám i ten svůj první foťák a všechny ty potom a všechny ty objektivy a ke každý ty věci mám nějaký ty osobní vzpomínky. Každý škrábanec na tom, když jsem si nadával, tak si vždycky pamatuju, kde se to stalo. Když jsem někde utopil něco na nějaký hluboký jámě, tak vždycky za rok, za dva, za pět, když tam jdu, říkám, jo, jestli pak tam ten Mark Trojka tam ještě je někde na dně. takže ano. To je pěkné. No já totiž to k tomu taky mám tady ten vztah, protože samozřejmě u mě je to i o tom, že ta věc tam se mnou byla na tom výletě a tím pádem je to součást vlastně těch vzpomínek. Co nějaký dotaz, Rejžo? Máš tam něco? Ano, kolika jazyky jako mluví? No dost, ale vlastně tak jde o to pořádně asi jenom, ne, ani pořádně česky neumím. Ale musím, no, jako nikdy jsem to nepočítal, ale pokud bych jako ty nářečí a dialekty různý, tak se domluvím jako na mnoha místech světa. K tomu cestování patří a člověk jako cestuje, tak se musí učit. Je smutný, když tam člověk přijede a neumí pozdravit. A ty lidi si ho pak jinak váží, když... Ale už mi ty jazyky taky nejdou do hlavy teď poslední jazyk, který se snažím učit, je Waorani. To je jeden z indiánských kmen. A úplně mi to nejde. No. Do ničeho plynulého ještě velmi daleko. A takže takový ten základní krok byla pravděpodobně angličtina, francouzština. No, nebo jasně, španělština. Španělština, že? A tak to člověk si musí projít, ale takhle ve finále. Angličtina dneska jako skoro stačí, jo. Po celém světě. Jako u mě velmi často se mi stane, že přijdu do míst, kde dávají, ne že by jako lišky dávaly dobrou noc, to je, proti tomu je New York, jo. Ale do míst, kde si člověk říká, jak je vůbec možný, že tady někdo žije. Ty lidi umějí výborně anglicky. Takže místo, kde už ani nejde liška dá dobrou noc. Tak lidi umějí anglicky často jako líp než mnoho lidí z civilizace. To je dobré. Takže ještě něco nám tam nahodilo? Ne, nahodilo, takže prosím vás, klidně se ptejte, kdyby se vám stalo, že položíte dotaz teď a my nestihneme, nebo za minutu a my nestihneme odpovědět, tak my se snažíme na většinu dotazů potom dodatečně reagovat, takže klidně nám to pište i do takových těch komentů pod to video. Samozřejmě předpokládám, že někteří lidi si to třeba pouští ze záznamu, tak pokud si to pouštíte ze záznamu, prostě napište nám do toho komentu, my se pokusíme co nejlíp odpovědět. A pokud to bude tak zásadní dotaz na Jakuba, že nebudeme vědět, no tak mu prostě pošleme SMSku a nějak tu odpověď pro vás získáme. Takže dnešní host Jakub Wagner, bavili jsme se hodně i o chytání ryb, to je ale bohužel, nebo bohu dík, protože my jsme tady vlastně v té naší sestavě tři rybáři, teďka i Honza je rybář, takže nás to zajímalo i z tohoto hlediska. My samozřejmě po skončení přenosu Jakuba skřípneme a získáme z něho ty tajné recepty na ty ryby na každé návštěvě a takové ty záběry do 5 minut, aby jsme z něho taky něco měli ještě. A v podstatě, pokud nemáme další dotazy, hodina uběhla, my vám moc děkujeme.
zapněte si odběr a důležitá informace, na kterou jsem si nechal tu poslední půl minutu. Příští spoušť začíná 18.30, ne v 17. Takže měníme, přejíždíme na takový, řekněme, dovolenkový prázdninový mod. Spoušť bude teďka 7.7. v 18.30 a další potom bude za 14 dní, takže trošku to zvětšujeme ten rozestup, nebude to každé úterý, bude to jednou za 14 dní a pozor, začátek ne v 17, ale v 18.30. Takže těšíme se na vás. Jakube, moc děkuji, bylo to vynikající. Děkuji moc za pozornost. Ať se daří. Petru zdar. Petru zdar. Hezké léto. Naschle, hezké léto všem. Ahoj.